Ty boty, zaber si boty. Co říkáte na tyhle boty? Tyhle ty boty si dneska zažijou konec svýho trápení na tomhle světě. Ty budou mít teďka 21.12.2012. Konec světa pro ně. Tady větrání takhle. Jo, jsi tím 100% spadnou větrák? To jsou moje první boty na vol. Hodláte jim vykopat hrob? A už jsou rok starý. Do betonu? Budeme tam. Tady aspoň vidíte, že kortézky vydrží klidně i rok, když se k ním umíte chovat. takhle se k ním musíte chovat, aby vám vydrželi rok. Jde se na to, ne? A musíte se k ním chovat asi takhle. Musíte najít nejhrubší povrch, co uvidíte. Nejlepší pro... Asi na to parkoviště to nejlepší. No, tam jo. Tady máš ještě kámo. Jo no. A prostě to jebete. A konec kariéry bot, vole. Konec kariéry, totální. Jo, vím. A on je cítit každý kamínek, to mě úplně mrdá, vole. A taky ta vůně, to je tím. Pořádně jim dej. Hej, pušť je. Jo, pořádně do nich. Dost dobrý. Nuda v české cibové. Tohle je UKVSky, vole. Tohle je poprava bot, vole. Pořádně, do nich. Zatáčej. Už je. Tak to přebírám, no. A teď přichází na řadu lesy. Ano? Potlačený nohy z toho. Superkáry. A tyhle neníčit, prej. To jsou superkáry. Jsou, jak tak ještě v pohodě. Teď tomu přijde lesy a budou totálně dojebaný. To mají slabou podrážku jak čipci, vole, ale to ještě dneska nezničí. Pojď do toho. To musí se strhnout, vole. Pořádně. Já nemůžu. Ten výtlem ještě u toho. Přidej. Dál moje ponožka. Oni nechtějí zemřít, oni nechtějí zemřít. Vždycky to jsou. Ale já tady trochu. Zrovna mohl valit na šmirglu, vole. Šapo? Zernej a šapoj. To se popravujou boty, jo. Dělej vígle opět takhle štahy spíš po zemi. Jo no. Počkej, to mě stanička. Větrání, vole. Teď se držel ten větrák, že? Já bych vígle penízka to předem, Já jsem jí měl takové obě dvě, A můžeš pokračovat po pravě. Už je to. Já už můžeš. Nebolí malíček. Malíček. Zas to skanička. A pořád se drží. Zaber to. Jak jí dám? To je štýl. To je součást obrany těchto bot. To je nový šampon, to vole. Šampon styl, díra v botech. Hej, ale ty vydrží dost, ty vole. Jo no, kvalita. Tady záběr. Nový šrám. Jo, nový větrání. Asi budu muset pořídit z Huku nový větráček, ale na Já, mě bolí malíček. Čím to bude? Ty se přidat? Já musím. Ale budou mě mrtě velký. Ty vole. Teď jsi jim dal. Maty Maty jde další na řadu. To je dobrý, radši ne. Jsou další na řadě, vole. Ty vole, to mě mrtě velký. Ta kanička ještě v druhé botě, vole. Ty vole. Tak duckface, vole. No pořádně, Maty. Debe. Pořádně, dej jim. Nesmíš být to... Ti vypadávají z nohy, vole. Nesmíš být uvolněný. A ty nesmíš být uvolněný. Trošku agrese. Tady nesmíš být uvolněný.
Ty vole. Že to je tvoje nejhorší učitelka. Nejhorší dvě učitelky. To je značeničky, viď? Ty vole. Takový šutry, jak lítaj, vole. Jak mi ty kluci spadají. Co máš ty? Co? Tam jsou. Roztoď se na špičce. Ty vole. Ano. Ano, supercar. Krásně. Ne, to jsou moje superkáry. Ne. Na ty už má dost. Já jsem ničil vidný sobotu. Já jsem se musel narvat kvůli tomu do 40 dníček. Jsou nesmrtelný boty tohle. Jo, no, pak, že Cortésky vydrží 3 měsíce, můžete je zahodit, ty vole. Na Gotmo. Ty koukejte, co s těma botama se děje? A furt jsem jich dával kovat, ty tady vypadají jak žraloci, ale... To je jenom do půl pátí, kolik? Já vím 4. Dobré. Jsem jim dal Gotmo. Ty vole. Nesmrtelný toto. To není možný, to prostě drží. Kvalita Nike, vole. Mrdejte na Adidasy. To vůbec, tady to jsou lepší. Jo, proto je má tadyhle si na nohách, no. Ty vole, to video už má... Teďka udělám gangsta. Jak kdybys byl po Berlicha za... Miluju pouze toho. Ty vole, to video už má skoro 7 minut. Říkali jsme do 20 minut. Do 20 minut, že zničíme. Jo, dobrý. Má ty dáš víc co? Cígo, já ti ho pak vrátím. Jo, čum. Jedna vrstva. Chtělo by to hrubší. Jo no. Ano, kde máme hruší povrch? Kam, kde by to šlo? Kde máš ten? Na hřebíky, ty vole. Ty debíky. A to jsou šutry, víš co? Dáš mi plíst Cígo, Maty? Já ti ho vrátím. No, přidám tohle. Ochu, já jsem jel. Jel jsem a takhle jsem si drtil tu špičku na kole. Vyzul jsem botu, vysypal jsem to a takováhle hromádka. Výraz Matyho je neskutečný. Ty vole. A pořád drží. Pojď, spin pro efekt. Jak Maty zrhnul. Hej, ale ty strefil kamínkem tamhle to auto. Ježišmarja. To To hnusného auto se Forda. rozseká víc než ty boty, ale. Jo, no. Poznávačka strašně. Jo, kdybyste chtěli ukradnout, tak tady máte SPZ-ku. Je to Ford Escort nejspíš, jo? Stříbrné barvy. Sorry, vole, je to Mondeo. Ano, tamhle Nike Cortez, to nás teď momentálně zajímá. Jo. Nesmrtelný boty. Kapesničky potřebuju smrkat. Jak se sebeš? Vytřít si prdel. Potom, necháme to na potom. Než vyzvedem boty. Jo, to jsou mrtě velké. Jsme na 8 minutách, vole. Ty pičo. Jo. To je lahoda, vole, dáte si takovou čeři na talíř, ohřejete si to v mikrovlnce a máte z toho pizzu, vole. Pizzu. Multifunkční salám dáte. Za chvíli bude tak našle, když to bude jak guláš, to bude. Ne, to je pár krolíků, to Hej, to vypadá jak krokodýl, vole. Žalo. Kapr, vole. Já jsem Cortéska. Tak těch je nesmrtelná. Mám got mod. Mě nezničíš. Či to už půjde, kámo. Nehorázná výdrž. Jaký máme čas? 9 minut 13 sekund. Pokud se na tohle právě díváte, vole, tak vás asi trefím. Protože to fakt nejde, vole. Jsou to kožený Cortésky, basicy to nejsou. Jsou to Classic, Nike Cortez Classic, kožený Rok starý. a originál got mod. Originál Gotmo, to proto stálo 2200. Tenkrát. Pátrujte v Brně, ve Vaňkovce. Tam prodávají nejkvalitnější Cortésky. Ve Faňkovce. Fajnkovka. Ale Fajnkovka. Co chceš, vole, po takové době? Fajnkov. Fajnkovka? Co chceš po takové době? Nesmrtelnost.
To vidíš, ta výdrž. Ne, Hej, nečítuj a už je rozbij, vole. Jo, čít se. Nebo dostaneš ban. Doufám, že ty pak všechny to. Tohle je Beatley, jo? Ty kousky a slepíš. A to řekl brzo, vole. Ano, ničíme. Tohle je věc. Tohle hej. Dámy a pánové, tohle je věc intro. A ten barek to končí, ne? To je víčo. Takový agresivní docela, no. To je Rusáci. Eurostyle, vole. Jo, tohle jsou přímo vyjetové boty, víš, on měl černý, ale my jsme je přebarvili. Už odbarvili. Stavou mi Jo, teď mě vlítnul Tam dělá divy. Celý bank. Bank. Špína je pryč. Bang, a máš nesmrtelný boty. Vidíte? Už mám skoro dokořeno. Když tak si běž tipnout tamhle, vole. To funguje jako popelníka i dneska. Ne! Zase si to technik viděl. Jo, abys to udělal na té druhé botě, aby to se dělo. To nemám. Vidíte, všechno vydrží. To je jak typy boty, vole. Typy boty. Nabarvíme? To je braš. To je Photoshop brush. Jo. Ne, to je efekt Pasuje to je z After Effects, že jo, tohle. Jo no. Ty boty jsou jinak už velmi v pořádku, jo? Jo, tady rozpalujeme další cigaretu. Jo, na nervy s těma botama. Teďka sklížil virus, ty boty půjdou. Hej, mě bliká mobil. Tyfus? Tyfus, má tyfus, hej, čum na to. On má fakt tyfus. Jak to bliká, vole. Čum on má tyfus. Ne? To funguje jenom na tebe, ty máš good mod, vole. Takhle se odhaluje cheater, vole. Jo, no. Začne mě blikat obrazovka. To máte ty klíče, já je mám. To je otevřené. Zase to pouč. Já chci taky. Já vytrhám skleničky. Ne, to by se v tom pak nedalo. Ježiš, to množděně Nikdo se nezapukuje. ani neurval, vole, to by se tak tvrdý, A to je za botami velkou to úplně normálně jak zvyklý. Jak Teďka? to zvyklý. To ještě jde. A pořád drží. Pořád se nikdo úplně normálně volkovat. To je ten agresivní styl. Jako už bys mohl vypnout ty cheaty. Super. Jo. Natočíme na svého prdel. Kamínky. To je sexy. A Chceš není to? nic vidět, no. Fashion. Mám tam titulky, vole. Titulky k dnešnímu videu. Titulky k dnešnímu videu. A hlavní hrdina, vole, nesmrtelný boty, vole. Kámo, máme ještě 7 minut. Takže do toho. Jo, abyste všichni, co se na to kouknete, viděli, tak jsme si řekli, že je do 20 minut zničíme. Jo, no. Zatím se teda moc nedaří. Ty mi sabat nebo nebolo rychle. Ty už nebudou tak nesmrtelný. Nacházíme se v České vole. Teď agresivní styl. Tak se zavadí. Dobře, ne? Po jedný noze? Jak jinak? Po jedný botě. Jakož má bota gotno. Jak ještě funguje? Úplně. Trošku ostřejc na ty boty, už máme jenom 6 až 4 minuty. No a kdyby to hodil do ohně, tak to přežije, vole. Zatím to tak vypadá, vole. benzín. Já už to vydělává, potražky to máme. Ty vy sem jsou ta benzín, nad to zapálit, to si vydržej, ne? Hej, ne, tohle, já si budu další ponožky. Našel jsem vložku. Dámskou vložku. Always, pro komfort. Valkuj. Já chodím bosej. Tamhle mám superkáry. Supercar. Jo, au, můj malíček. Zajebaná díra, jo, prosím. To bylo větrání. Černíčku. Ale dělej. Je ta půl minuty, kámo. Já myslím, že oni jsou dojebaný. To ne, ještě to musí být úplně nějaké. Ty tak dlouho ti to tam vydrží, ale. To než zavážíš, tak těch 20 minut bude v prdeli, vole. Toho no. Proto mu pomáhám kouzle. Dobrý.
Tomu se říkají boty. Marenčí, Já vím si to. to určitě není, vole, to je Čekoslovakia, tohle, jo. Čistě obsažený. Jo, Britanci jsou čistí, vole. Spadnou někam, ty? 3, 2, 1, teď. Ubíhá čas. Dělej, mrdej ty boty. Mrdej tu botu. Já tě hladím. Hej, ale já mám doma špatnou. Čím si taková? Já jenom pod ním, vole, by byl další čísel. Máš díru po noce. Zase, a jo. Drbej tě to, ten stín. Ukáž tady tu díru, myslíš? No. Tak bejk. Pořádně. Já kůň vlastně. Aj dubbing, koha. Trošičku divný, ale... Spin that shit. Dělej, kolik 16:28. Dělej. 3 minuty. Hell yeah. Oh my god! Wow! Cheap this! This is style. Oh shit, ty to mráváš. Can't pimp my Cortez. To vypadá po té noze. To je kolik Cortez ponožky, vole, tak se ti jaký neprodou, vole. Musíš dát ponožkama, vole. Boratě se mi. Nový Cortez vlákna, vole. To je, vole, jak nějaký to bořič mýtů, vole. Bořič servitel. To je bořič servitel, vole. Jau! Kameny, vole, všude. Krášky. Delikates. Hey, pičo, what the fuck? Oh, nice, další větrák. I hate you. Shit! To s těma botama udělal. Teďka se tady otevřel lednička, ty vole. Ty dáš těžko jeden, vole. Ty boty byly docela dobrý. Jo, no hej. Kolik je čas? 2 minuty máš. 4 minuty? 4 minuty. To musíš dát co nejvíc. Tobě by se zametal, vole. Nice. Nice. Ty mě dypujem do rozsvětu s těma botama, vole. Já si asi pověsím doma na zeď. Ještě máme 2 minuty? 2 minuty? Přenoče u auta. Tady rozhodně jaký výhry. Dáme to Láďovi na auto. Podrážky? Ať to přijede, vole. Detail? Kus podrážky. Wow, to je dobrý znamení. Oh shit! Ty rozbil boty! Ty rozbil boty! To si zaplatí. Jo no, to vyčistí a budou jak nový, vole. To doma umyju celý tank. Kurvy! Jak dlouho to děláš? 20 minut jsme řekli. Hej, ale moc nejde. Zbývá ti poslední 40 vteřin. A teď musíš dát to nejvíc, To hraješ hokej, ne, vole. Já si Československo! A ještě pořádně. Vyjdu tam hoj. Čo, už nemůžu. To nepůjde už ani opoutování. A pak je slepý, že jo? Jo, to pak kurví to jak ty. Jo, přesně. To prostě číky, jsou nesmrtelný. 15, 14, 13, 12, 10, 9, ještě na ty šutry. 8, 5, 7, 4, počkej. 3, 2, 20
5 minut! Stačí. Takhle vypadají Nike Cortez po 20 minutách, jo? Ale s tím se ještě bude dát chodit, pohodička. Nechtěl někdo zavolkovat, natočím v tom video. Jo, no. Dáme v tom vej, vole. Už nejdu dovnitř. Bylo dobrý, no. Kolik jsou další boty na řadě? Like a boss. No, no. Někdo supercar, jo, dobrý. Tak za rok, vole, dalšíma botama a vyzkoušíme jiný typ, vole. A pořád fungujou, vole. A pořád úplně Hej Kuba, oni to jsou... to úplně funkční stále. Hej Kuba, oni mají gotmod. Oni nejdou rozbít. To jsou prostě cheat boty, jo. Bacha, tady je Franco. Koupil verzi s cheatama. Ahoj. Počkej, upravíme to. Už má, Štýl. Honzo, čekej, vole. Hej, cheater. Nově vyčištěnýma botama. Jo, no. Pán nějaký v nich bude bavit. Tak toč video. V 20 minutách, jo? Ja? Aby to nějak... Na těch mistrech. Cortez krizníčí. Já si říkám, Cortez krizníčí. Like a boss. Like. To mě vysovat můžou tady.